Je to téměř nepředstavitelné, ale rakovnické gymnázium Zikmunda Wintra má studenty, kteří velmi úspěšně bodují ve studentských olympiádách téměř v celém spektru přírodních věd. Jsou velmi úspěšní v matematických, fyzikálních, astronomických, jazykových a logických olympiádách. A velmi dobré výsledky mají v nespočtu literárních a výtvarných soutěží. Děti jsou vedeni k tomu, aby byli zapojováni do těchto soutěží. Ono zároveň se ukazuje, ať už to jsou naše veliké úspěchy v angličtině, ať už to je veliký úspěch ročníkových pracích. Naše poslední radostí je velká logická olympiáda, kdy děti to dělali na Open Gate a vy víte, že to je gymnázium, které je vybrané z vybraných a opravdu se tam věnují jednotlivcům a naše děti byly velmi, velmi úspěšné. Výborné výsledky studentů rakovnického gymnázia Zikmunda Wintra jsou však také dokladem vysoké úrovně pedagogického sboru, který využívá i nejmodernější interaktivní a multimediální metody výuky. Já používám zejména digitální technologie pro projektovou výuku, pro e-twinningové projekty, kdy jsme spojeni se zahraničními školami, s partnery, buď to z Francie, s Dánskem, se Spolkovou republikou, zapojuju do toho vlastně veškeré třídy, které vyučují. Takže oni ty děti mají možnost si vyzkoušet, jaké to je mluvit v tom cizím jazyce přímo, naživo. Tady se krásně podařilo skloubit tradiční gymnaziální hodnoty, důraz na kvalitu vzdělání s tím moderním přístupem, moderními technologiemi. Vidíme zde moderní formy výuky, jako je skupinová výuka, jako je badatelský přístup k přírodním vědám, experimenty ve výuce a různé netradiční formy. K čemu používáte tablet? No, měli jsme ho třeba při zeměpisu a tam jsme si vyhledávali nějaké informace třeba o nějakých přírodovědných věcech a taky na angličtině, aby jsme si vyhledali taky něco, co jsme měli třeba k tomu určitému učivu. Gymnázium Zikmunda Wintra však rozvíjí talent svých studentů aktivně a v úzké spolupráci s vysokými školami. Je to škola, která je dlouholetou partnerskou střední školou s Vysokou školou chemicko-technologickou v Praze a díky výsledkům a svému studijnímu programu se gymnázium stalo i fakultní školou Pražské elektrotechnické fakulty Českého vysokého učení technického. Já velice oceňuji například úzkou spolupráci s ČVUT, která má naše škola. Co vás konkrétně zajímá? Konkrétně nejvíc asi matematika, po případě fyzika. Je to hlavně tím, že si člověk může vybrat jakýkoliv obor, prakticky bude chtít a gymnázium na to skvěle připraví. Já si nejdřív vybrala jakoby uměleckou dráhu, ale potom jsem změnila na spíše technickou. A z té jsem nakonec taky ustoupila a skončila jsem u medicíny. Jsme hlavně pyšní na to, že úspěšnost je u přírodovědných předmětů, protože na medicínu jsou třeba velmi těžké přijímací zkoušky z fyziky a z chemie a tam naši studenti vůbec nemají žádný problém. Za hlavní svůj úkol jednak považuji to připravit ty děti dobře do života, připravit je dobře na vysoké školy, ale úplně mým nejvyšším cílem, aby ty děti to vzdělání prožívaly v klidu, aby tady byly aspoň trošku šťastný, aby to byla doba, na kterou budou celý život vzpomínat. Gymnázium Zikmunda Wintra v Rakovníku je všeobecně vzdělávací škola, která připravuje žáky ve čtyřletém a osmiletém studijním programu, především ke studiu na vysoké škole. Studenti přitom dosahují až 90% úspěšnosti při přijímacím řízení na prestižní vysoké školy, a to nejen doma, ale také například ve Spojených státech amerických, v Anglii, Německu a nebo v Kanadě. Zřizovatelem gymnázia Zikmunda Wintra je Středočeský kraj.